Kamaráda jsem tahnu na záda raneného, Ondřeje Baníka. Byl, ruku měl v té scénenu, tak, to, a tak jsem ho ošetřil, no, ale vylízal se z toho dobře. No. Celé oddíly nás hledali a byl jsem připravený, kdyby mě měli chytit, tak se zastřelím. Měl jsem, v botě jsem měl malou pistolku 6.35 uvázanou takhle na provázku tady, jak byly ušné na botě, tak jsem to měl takhle v botě. Kdyby mě byli chytli, tak jsem se zastřelil. Aby mě nedostali, no. No ale dostal jsem se ze všeho. Nenáviděl jsem jich strašně. Já i dodnes nemůžu zapomenout ty zvěrstva, co dělali. Nemůžu zapomenout. Já jsem byl nemilosrdným. Já jsem nešetřil ani jednoho Maďara, ani Němce. Ani jednou jsem nešetřil. Já to řeknu otevřené. Protože tak to zvěrstvo, co oni dělali na lidech a na dětech, tak to se nedá povědat.